Dámy a pánové, takhle to má vypadat, když firma poslouchá své zákazníky. Aorus C500 Glass, jejich nejnovější prémiová počítačová skříň. Většina z vás se mnou určitě bude souhlasit, že když se řekne Aorus, tak si vybavíte spíše prémiové komponenty. Zbožňuji jejich grafiky, jejich základní desky, jejich zdroje, teďka už jsou mnohem lepší, než bývávaly, ramky, disky, zkrátka všechno, až teda na počítačové skříně. C300 byla taková, trošku i lidi šikanovali, nebyla úplně oblíbená. C700 naopak byla drahá, šíleně drahá, ale docela cool skříň. A mezi to všechno se teďka objevila C500 Glass. Prosklená, prémiová, obrovská skříň. Je to sice Mid Tower, ale mě už to pomalu připomíná Big Tower. Hodně mi to z ledově připomíná to, co vlastně vytvořil Asus, Helios, jejich model, ten je taky obrovský. Ono, když si tady nahoře vyklopíte ten kus železa, tak to hodně připomíná strop u Heliosky. Ale přesně takhle to má vypadat, když firma naslouchá, když se podíváte na spoustu recenzí C300, tak všichni akorát naříkali. Například Linus z Linus Tech Tips v jednom z posledních videí, kdy dělal kompletně arusánský PCčko, tak tam měl C300 skříň a byl z ní úplně nešťastný, nakonec vzal nějaký řezák, vrták a vyvrtal dopředu tři obrovské díry a teplota uvnitř počítače klesla o nějakých 15-20 stupňů, ať nežeru, plus minus. Ale bylo to o tom, že prostě ta jejich skříň měla malé průduchy po stranách a uprostřed tady vepředu nebylo vůbec nic, byl tam prostě kus plastu. Bylo to ošklivý, ta skříň ani reálně nebyla úplně příjemná nastavení. Já když jsem do ní dával jejich vlastní chladič, tak to bylo docela peklo a byl problém ho tam dostat nějakým způsobem. A tohle je podle mě odpověď Gigabyte na všechny ty zápory, které C300 měla. Tahle ta skříň je naprosto fantastická. Necelých 13,5 kg kovu a plastu, toho plastu je tady mimochodem opravdu málo, kovu je tady hromada naopak, působí prémiovým dojmem, ta skříň je obrovská, je vysoká, vyšší než širší, na mě to působí spíš, jak už jsem říkal, spíš jako Big Tower než jako Mid Tower a opravdu se zaměřili na veškeré chyby, které měla C300 a opravili je. Vezmeme asi to nejhorší na začátek a to bylo přední chlazení, respektive nebyl tam žádný průduch pořádný, tady máte mesh přes celou přední stranu. Pokud jste chtěli instalovat chladič na C300, museli jste sundat celý přední panel, který byl chycený tady kabelama, který byly od předního I.O. A bylo peklo ho nějakým způsobem sundat a dát tam ten chladič. Tady vezmete a otevřete. Můžete dělat, co chcete. Tada, tak jednoduchý to je. Tady tenhle ten proužek po straně svítí, stejně tak jako větráky, které jsou tady předinstalované. 4, 320 vepředu, 120 vzadu. To všechno, co se do té skříně vejde, je naprosto fantastický. Máte tady prostor vepředu pro vodní chlazení o velikosti až 420 mm, nahoře pro 360 a vzadu máte místo na jeden 140 mm fan a vejde se tam teda i 120. Těch konfigurací je hromada, můžete si to prostě udělat tak, jak potřebujete. Nahoru můžete dát klidně 6 větráků, jedny do spod, jedny nahoru, protože celá ta horní strana se dá vyklopit a potom už máte magnetický cover. A máte vlastně přístup, je tady hromada místa na to, abyste tam mohli dát větráky vlastně jak ze zhora, tak ze spoda. Tohle je prostě solidní kov, mně se to strašně líbí, to je naprosto senzační. Do té přední strany se dostanete stejně jednoduše, už tady nemáme taky ten problém, co byl u předchozí skříně, tedy ježišmarja, té C300, tedy abyste se nemohli dostat k těm větrákům pořádně a hlavně tady uvnitř, za tím sklem vevnitř, je dost místa, abyste mohli protáhnout celý ten chladič až dolů. Opravdu se tam dokážete vykroutit, není s tím jediný problém, což je naprostá fantazie, protože si moc dobře vybavuju, jak jsem instaloval jenom blbou 240, tuším, chladič a nemohl jsem se tam dostat, mám jsem to vylomil a byl jsem z toho pekelně naštvaný. Tohle je nádherná, skvělá změna. Když si odmontujeme panel, abychom se mohli podívat dovnitř, už v tuhle tu chvíli ty šroubky držej vlastně v tom svém soketu, takže o ně nepřijdete, vysunete ten permané sklo, který je odolný nárazu. Neříkám, že to přežije bůh ví jaký pád, ale pokud vám to nedej bože upadne nějak trošičku hloupě, tak je velká šance, že se to nerozbije. Toho prostoru je tady famózně moc. Je to prostě našlapaný. Máte tady cover na PSUčko, na svůj zdroj, s tím, že tady máte dírku na straně, abyste si, pokud si koupíte arusánský zdroj, nebo třeba i asusánský, to je teďka jedno, tak oni mají displej na straně a ukazují aktuální spotřebu, tak abyste viděli, kolik vám tato bombová mašina žere. S tím, že není to úplně zakrytý, tady ten kov je perforovaný, stejně vlastně jako je tady ten kov nahoře,
Tady se opravdu klade důraz na nějaký airflow, takže nebudete mít zapocený ani pořádně zdroj jako takovej. Toho místa je tady hromada, ať už na desku o standardu Mini ATX nebo až EATX, tedy Extended ATX. Stejně tak je tady hromada místa na cable management. Tady máte plastový cover na různý kabely, který mě se osobně líbí, nelíbí. Ono, tady zatím máte další gumovou membránu, tady potom ještě jedna. Takže pořádně se tam úplně nedostanete a když tady potáhnete kabel na napájení základní desky, tak si myslím, že tady tou štěrbinou na boku se tam úplně nevejde, takže ale tohle to se dá odmontovat, to není problém. A potom tam máte vlastně jenom takový ty membrány, které vidíte tady nahoře a tak dále. Takže je to na vás, jestli to tam budete chtít nebo nebudete, můžete si to odmontovat. Když se podíváte dovnitř, tak nejenom, že se vám tam vejde obrovská grafika, klidně 3090 Ti ve vší svý tunový parádě, ale máte možnost si tu grafiku dát klasicky, anebo tak, abyste ji viděli, ty větráky na druhou stranu. Jsou tady předinstalovaný standy na základní desku a toho místa je tady hromada. Hlavně toho místa je tady fakt taková tuna, že bych se nebál nainstalovat základní desku a až teprve potom táhnout kabel ke zdroji od procesoru, což se děje úplně jako neúplně tak často. Další věc, která se mi opravdu líbí a teďka možná budu trošku vidět nevidět, já to posunu, tak je vlastně slot na zdroj jako takovej. Tady máte takový ten klasický bracket, který nainstalujete na zdroj a potom ho tam zašoupnete, ale uvnitř, co jsem se koukal, tak nejsou žádný gumové nožičky, takže to možná bude lehce hlučnější, ale ve spod nechybí klasicky, nevím jak ho vysunout, je tam trochu zaseklej, ale je tam prachový filtr, který se dá vyndat a vyčistit. Když se ještě podíváme dozadu, já tomu odmontuju záda, tak položíme si to tady, tak vzadu najdeme hromadu, ale hromadu místa. Otočíme si to krásně, předinstalovaný, předdělaný kabely. Máte tady veškerý kabeláž, co potřebujete, ta vede dovnitř, máte tady tunu různých stahovacích pásků, cestičky, kudy si můžete udělat cable management. Co se usazení disků týče, tak tady máte koleníčky na dva 3,5-palcové disky, klasický plotny, nebo na dva 2,5-palcový, stejně tak můžete dva 2,5-palcový dát sem za základní desku. Toho místa je tady opravdu hromada, jsou tady 2 cm místa, je to fakt hloubka, v některých místech bych řekl, že možná ještě trošičku víc. Nahoře máte rozbočovač na větráky, který je předinstalovaný, takže vlastně RGB dáte rovnou do desky. A větráky už máte připojený, zapojený, prostě jenom dáte to dokupy a fungujete. A toho místa je tady tuna, já to budu pořád opakovat, strašně se mi to líbí. Ve všech ohledech je ta skříň předělaná tak, aby fungovala, aby dávala smysl, aby vypadala prémiově, působila prémiově. Je tady opravdu tuna místa, skvěle je to udělaný, hromada místa na cable management, 4 předinstalované větráky, krásný otvírání zepředu. Je to hodně modulární, můžete si s tím hrát, jak chcete a dovedu si představit v tom nějakou hezkou prémiovou sestavu s nějakým posledním AMDčkem nebo Intelem, 3090, 80 Ti, hezkým vodníkem a tak dále a tak dále. Opravdu to působí skvělým dojmem. Prémiovým dojmem působí i cena, co by bylo řečeno, tak $199 v přepočtu na aktuální kurz a na to, jak je všechno v háji, tak to bude plus minus nějakých necelých 6000 korun, si myslím. Možná to bude trošku méně, možná to bude trošku víc, u nás se ještě neprodává. Dostali jsme tenhle ten kousek teďka exkluzivně, takže já jsem z něho nadšený. Mně se to prostě fakt líbí, ale zaplatíte si za to. Zaplatíte si za to dost, ale ten airflow v tom bude naprosto famózní. Já jsem tuhle tu skříň původně dostal na úplně jiný video, protože budeme stavět s Gigabytem ještě streamovací PCčko, což mělo být takový počítač poměrce na výkon ideálně na to, abyste rozběhli stream, takže tam bude 3060 Ti, poslední i5, 12. generace a tak dále. A chtěl jsem použít úplně jinou počítačovou skříň. Chtěl jsem teda vynechat tu C300, protože už jsme ji měli několikrát a já nejsem úplně velký fanda, ale když mi dali možnost použít tuhle tu skříň, která teda není úplně ideální poměrce na výkon, tak to bude jedna taková jediná overkill věc v tom videu. Moc se těším, až do toho postavím jako pravý PC build, takže vy se máte taky na co těšit, protože to video přichází a uděláme to trošičku jinak. Já do toho postavím počítač, pak si pustíme nějaký dojmy, nějaký povídání o desce, o tom, co v tom počítači je a všechno to poběží živě. A až skončí to video naživo, tak si na tom ještě reálně zastreamujeme a to streamování proběhne právě z tohohle PCčka, co bude v této skříně. Takže si myslím, že to bude docela fajn obsah. Já už asi k tomu nemám co říct, za mě je to až na tu cenu a možná k dokonalosti ke 100%, který bych tady chtěl, chybí to, že tady nejsou nožičky na zdroj, aby to bylo trošičku tiší, aby to absorbovalo ty vibrace, ale jinak je to naprostá fantazie. Tohle je velký skok dopředu, gratuluju Gigabytu, tohle je fantastická skříň. Ode mě to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, palce nahoru, nějaký komentáře, dejte nám odběr, zvoneček, znáte to, mějte se fantasticky a zase někdy příště. Ahoj.